se hodí. Kam teď? Zpátky. Hrome, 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 to je teda zvláštní. Ale vidíte to, mě dojde munice v takovýhle blbý situaci. Tak. No tak to je teda dobrý. No jo, nemám. Nějak mi postupně dochází munice. Tyhle ty mě štvou, jo, protože vy je zabijete, ale vůbec nic z toho nemáte, nejdou zvedat, nic z nich nevypadne, prostě smůla. No, zatím si to necháme. Tak, nabijeme. Mě teda zajímalo, co to znamená, kam máme jít. Aha, asi do výtahu. No jo, do výtahu. Tak jedeme nahoru. Úroveň 2. Warning. Toxics detected in atmosphere processing. A repair technician has been notified. Obávám se, že servisní technik už s tím nic neudělá. Taky máte ten pocit? Tak jo. Penízky, výborně. Kochejte se lidi, kochejte se. Make us whole again. Tirám ty kutu.
ušla munice. Její damane. Taky vám ty zvuky chvílema připomínají starý houkačky VB? Zkusím si na ně vzít rozparovat. Na mě pochytnejte, no. Jaj. Už jsem zase ztratil hlavu. No, je to teda celkem zajímavý. Já jsem samozřejmě udělal tu hloupou chybu, že jsem takový ty malý lítavý, co skáčou mrtvolám na hlavu, nechal zombifikovat ty jejich těla a pak už samozřejmě přitom, že má málo munice, jich bylo hodně. Takže si na to zkusím dát pozor, ačkoliv teda nevím, kam mě přesně tam hra vrátí. A pokud mě teda vrátí dostatečně včas, tak se ty malý hajzlíky pokusím dostat dřív. Tak tohle to si tady nechám. Aha. Jak to uděláme? Šest, no, to by snad mělo stačit. Isaac, make us whole again. Ne, to ne, tohle ne. Jak to? Jak je to možný? Že já mám málo té munice, já je budu muset asi dostat tím rozparovačem. Jej damane. Tvrdý je život servisního technika. Ano. A nenadarmo se říká trnitá cesta ke hvězdám. Obzvlášť, když se mezi těma hvězdama pohybujete. Takže já si asi teda rovnou vezmu po zničení té hnusné obludy rozparováč. A nebo já to udělám ještě jinak, jo. Že mě to nenapadlo hned. Já se totiž pokusím jim sebrat výrobní materiál. Totiž. Tak. Tak. No. Fuj. Další. No. A to by možná mohlo stačit. Tak jo. Make us whole again. Jo. Tak takhle se to dělá, přátelé. Není to o síle, ale o dobrém nápadu. Kam teď? Zas nikam jinam. Tady něco je.
Výborně. Tuhle zbraň mám moc rád. Tak. Máme tam něco? No, moc toho není. Ale to nevadí. Držte mi palce a kdyby něco, tak mi hned říkejte, že po mně někdo jde, ať to vím. Jo, jdeme dál. Mám vůbec nějakou lékárničku ještě? No, malinkatou, no, to nevadí. Ano, ano, tak. Penízky ty samozřejmě sebereme. A jak to tak vypadá, na další pokračování si budete muset počkat, protože je tady ukládací stanice. Já toho hned využiju, uložím si a rozloučím se s váma. Takže přátelé, ať vám to vždycky dobře hraje a u našeho společného let's playe se zase někdy těším na viděnou. Všechny vás zdraví Psychobolos, ahoj.